Běž po něm! Jaro, nenech ho projít! Dobře! Běž po něm, běž! Pozor, dobře, vyhoď! Hezky, výborně, paráda! A pojďte na modrou, na modrou! Pojďte na modrou, nechci tady, na modrou! Jdem! Běž po něm, běž! Běž po něm, běž po něm! Dobrý? Dobře, dobře, hezký! Dobře! Pozor, jsou tam dva! Pozor, bude hrát druhou! Střídat, běžte jeho střídat. Pozor, tady jsou před bránou dva. Bacha, máte tam před bránou. Před bránou máte. Volnýho. Hezky. Hezky. Bylo to skoro do lapačky. Budeš žít teď, Martine, vy? Ty jo. Vidíte, že to jde, ty vole. Bacha, ten nejsilnější pět. Ty děláš, jako by nám dali přesilovce, už někdo to? Nikdo nedal ještě. Na beky. Bylo v oslabení to. Dobře, máš ho pod sebou. Drž. Kolik je to? 15-1. Hele, 20 nedaj. 15-1, jo? Přítej. A kolik zbývá do konce? 20 nedaj, Joši. Perte se. Nenech ho. Jdeš po něm. Máš ho s sebou. Máte před bránou, tam jeden je. Máte před bránou volnýho. Vytlač ho tam odsaď. Pozor. On ses netrefil, vej. Pozor, tady před bránou máte, před bránou. No, to je ono. Dobře, otravujte. A vyhoď. Dobře. Pozor, tady je volnej. Výborně, Kuba, vrať se! Musíte se vrátit! Teď pojď.